Clash of the Stars. Zdarec všichni, čau, čau, čau. My godvin je tady, jsme live na Twitchi, úplně start vysílání, bohužel dneska se mě to podřelo trošičku zadrbat, ale každopádně máte záznam i na YouTube. A dáme si recap toho, co se dělo o víkendu, protože o víkendu byl gala večer, Clash of the Stars, Fight Night... Bylo to hodně zajímavý, vy jste ode mě na Twitchi měli komentovaný přímý přenos, a samozřejmě ten komentář na Twitchi jste měli, jo, k tomu. A jak se mi to líbilo, co si o tom myslím, jaký to bylo. Hele, byl to asi nejlepší clash ze všech clashů, co tady byly. Absolutně perfektní. Výborně graficky udělaný, výborně pořadatelsky udělaný, byť tam bylo pár failů, bylo vidět, že tam je nějaký domluvený divadlo, nějaký domluvený cirkus, tože. Bejros uh, hodil ty šaty, lesy mu do tváře a pak mu nakouřil. Podle mě nebylo úplně to nejvíc sportovní, nejvíc přátelský a uh, jestli Bejr mohl u lidí ještě spadnout v kus, tak spadl jako na dno močál, rozumíš, jako fakt, fakt hodně zlý. Nemě úplně jedno, že se kvůli tomu bude vztekat, jestli to uvidí, je to úplně šumák. Uh, ten Boris předal něco, co úplně předvíc neměl, na druhé straně, hele, byl tam třeba úvod ke Clash of the Stars 7 a sumo, chystaný sumo zápas mezi kotlárem, tím velkým kotlárem a Gapou. Já ani jednoho z nich nemusím, hele, u Gapy je to zase glorifikace, morbidní obezity a tak dále a třeba sumo je historický sport, který má nějaký zavedený kvality a podobně a přijde takový zvláštní, ale uvidíme, co z toho vyleze, třeba to bude dobrý, bude to funny a bude to OK. asi k tomu sportu chovám trošičku jiný respekt. Co se mě hrozně líbilo, co se mě hrozně líbilo, tak byla zpracovaná grafika. To třeba, že vyjížděli do různých pater a Miša s Verčou měli underground a byli minus první patro. Takový malý drobnosti, které do sebe krásně zapadali. Ale pojďme na to jeden zápas po druhým jak si k tomu řekneme, něco malinkýho, něco rychlého. Hele, radím Roky Volák versus Tomáš Podhorný, absolutně fantastický zápas, tady dopadl tak, jak jsem chtěl. Tomáš zesekal tuhle tu ubrčenou, co si, králičí věc, jo, králičí, bratrstvo králičí pracky, jo. Petr Kuťka versus Lukáš Procházka, to byla čistá fantázia. Ne, fakt jako bez srandy. Na Kuťkovi bylo vidět, že když byl, byly ty videa kdo z koho, že jako jede hodně. A Kuťka se nenachlastal, přišel tam střízlivej. Bylo to za mě OK. Lukáš Procházka, dostal strašně do držky. Předvedl úplně kulový, ale to předvedl i ve videích do skoho. Byť machroval jako, hej, já jsem schválně ukazoval, že dělám čočku a nic a já mu to zandám a podobně. Absolutně nic prostě nepředvedl. Nechal se zbít a šel. A tady tento zápas, král Pablo versus Don Corleone nebo Patrick Corleone, já jsem Patrikovi fandil. Hrozně moc jsem mu fandil a prostě král z toho vylezl jako král. No OK, jasná věc. Byl to zajímavý zápas, sice malinko zklamání, ale, ale OK, OK, byl to dobrý zápas. Bylo takový víc pouliční bitka, než že by to mělo nějaký styl a e, nějaký, nějakou techniku, ale nakonec to tam prostě prošlo. Jo, tohle toto. <laughs> Snakes versus Simonos byla absolutní fraška. Oni jsou oba dva fakt jako tuleni a lachtani, ale zeptal bych se, hej, kde znechal ty armádní techniky? Ha? Loketní vraždu, kuřecí výšlach a krutí, krutí výstřík a, já nevím, co všecko. Nikde, že? <laughs> Největší, prostě nejvíc fany, jako tady bylo absolutně jasný, že Snakes i bez marťánků zvládne vyhrát. Toto by prohrál jedně slepej, tupej, kulhavej, koktavej a lobotomizovaný, takže absolutně cajk. Toto obráceně Bergino versus Riad. Hej, to byl zápas, který byl dobrý, byl na úrovni. U Berginia bylo jasně vidět, že je připravený, že je na to zvyklý být, teda já osobně se musím přiznat, že když se na něho podívám a vidím ho v tom fighterském, to znamená trenýrky a rukavice, nebo teda bandáže tak si říkám hej brácho prostě jako hej On je takový, on působí tak jako měkoučkej, jo, ale fight technika dobrá. Riad, podle mě, pokud bude dál dupat na tréninkách a bude a pojede, povalí do toho, tak má před sebou fantastickou budoucnost ve fight sportu. V té super lehké váze, nebo jak oni to byli papírová váha, nebo něco takového. Absolutně fantazie, jo. Bylo to dobrý, u Riada prostě bylo vidět, že je nováček a že to chce víc, víc, víc přípravy, víc Praxe. Ale byl to dobrý fight. Toto byl dobrý fight. To prostě šlo. Hele, Dominik Radl alias Malej Zmiozel versus Jiří Janouch, což znamená Max Green. Uh, u Maxe Greena bylo vidět, že na tom zašlapal, zadupal, že to rozjel, že to bylo super, ale nestačilo to. Dominik Radl prostě jede strašný nářez, jede bomby, baví ho to dupe na tom a navíc je to taková dobrá tvářička kleše, kdy on je patřičně toxický, patřičně zvládá ten trash talk, baví ho to, užívá si to a není to přepal. Já jsem tady jako nefandil ani jednomu, ale za mě eh, Max Green měl výhodu v dalších rukách, absolutně ji nevyužil, za to Dominic Radl využil to, co využít mohl. To znamená, jakmile mu Max Green dal přednost tak malý Ozolo Čapl a rozbil ho tam úplně na hadry. V pořádku. Toto prostě. Sharky bez bradičky versus Rendis. Rendis jel strašný masakry. Totálně to zandával. Doslova do písmené toho Sharkyho honil po týklech jak malý děcko. A ten před ním jenom utíkal a nevěděl, která je. Totálně nevěděl, co má dělat. Rendis do toho najel tak jak bys nečekal, že do toho může najet to znamená s plnou vervou, s plným zapojením, Nevitavil se po prvních 10-20 vteřinách a furt toho šarka pronásledoval. Normálně Randys tam byl jak Megalodon versus prostě žraloček bez bradičky. A strašný nářez. A najednou se stane to, že mu tam žralok pustí jednu, ani nevěděl jak a vypne ho. To prostě byla, OK, lucky shot, lucky punch, Stává se to. I to patří k fight sportu, sice to člověk tak často nevidí, nevnímá to tak moc, ale patří to tam. A prostě to tak je. Pořád ruky nahoře, pořád se kryt. Jo? To tam musí být, to tam už potom u Randy se nebylo, takže tady tenhle ten lucky punch prošel a byla to vypínačka a hotovo. Asi největší překvapení pro spoustu lidí, největší zklamání, protože to samozřejmě nabilo Sharkimu a ten bude dělat dál kravál a prostě bude dál otravovat. OK, no. Jo, jako, je to tak prostě. Toto byl doslova do jako lucky win. Nic víc, nic méně. Ale Randysovi do budoucna obrovsky držím palce, protože málo kdy u takovéhle obrovské almary vidíš takovej nájezd. Takovej nájezd, takový výbuch energie. A doslova do písmena jako, hele, žraloček totálně nevěděl, kam zdrhnout. Nevěděl, kam zdrhnout, mu takhle byla v tu chluku malá. Lucky punch. OK, ale zápas výborný. Zápas výborný a Randysovi jsem držel palce a ah, PlayStation Princess versus Satnady. Satnady pro mě je taková zvláštní žena, protože jsem na jedné straně na ní točil reakci, která určitě nebyla uh, nějak lichotivá pro ní, o to ohledně vapingu a ohledně toho, jak její plíce zapomněli dejchat, ona takhle smávala pracička. A přesto všechno, jsem té holce držel palce. A říkám jednu věc, kleší obrovsky prospívá. Kleš je uh, věc, která ji vytáhne z takového toho bahínka, Donutí do té fyzické aktivity. Najednou je ta holka rozsvícená, vypadá úplně jinak, je pěkná, je zajímavá. No a pak tady byla PlayStation Princess. Co na to říct? No, ta holka, kdyby neotvírala ústa, bude to hodně zajímavější. Nemluvit, bude to hodně zajímavější, ale ona není škaredá, ona jenom nesmí otevřít ústa pak je to prostě pr, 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 pr. jo a asi největší sranda, když na mediálním vážení zkoušela zpívat a proč to tu vyplý mikrofon a nechali jeden z playbacku, jak to bylo falešný. Takže za mě pro Satnady palec nahoru, ale chce to zase víc zamakat, chce to ještě pořád trénovat, chce to se toho nevzdávat, nechlastat a prostě jet tu fízu a jet tu techniku. Jinak jsem rád, že Satnady vyhrála. <laughs> Tohle toto Ah, bylo hrozně zajímavý. Ickovi jsem držel palce a celkově na mě působil zajímavějíc. Co se týká Elboje, fakt jsem čuměl, že vyhrál. A byl našláplej, neskutečně našláplej. Neskutečně to tam roznával, byl to šílený šupec. A fakt jako... Pá, totálně mě vystřelil strenek, tím, jak tam najel. Já jsem mu vůbec nefandil, je mě nesympatický a tak, jak to, já nesázím, ale tak, jak to řekl, skurvil jsem vám tiket. Jo, bráško, kdybych sázel, skurvil bys mi tiket, ale musím na Elboje říct, strašně se mi líbilo, jak do toho šlápl. Icko, dobrý, chce to další, větší přípravu, není to pouliční fight a tady bylo vidět, že Elboj prostě má natrénováno. Palec nahoru, palec nahoru, ten fight byl výborný. Tak jak jsem doufal, že Elboy, naběh, že Elboy nenaběhne a Icko prostě to tam rozseká, tak Elboy ukázal totální hurikán, ale totální hurikán, absolutně fantazie. Přecházíme k Miss Problem a k Veronice Zajícové. Veronika Zajícová je spoustě z nás nesympatická, protože je to prostě taková namyšlená fiflenka, která při, mediálním, ne, při mediálním, v Before the Clash uh, stihla říct, že její otecí vlastně může polibit prdel a že jenom vazí, vozí na zápasy takový arrogantní, namyšlený jednání a že ona je profík a bla, bla, bla. Ve finále obě dvě holky předvedly ten nejhorší možný zápas, jaký kdy asi vůbec byl v kleši. A to nejenom ty holky, on to nejhorší předvedl i rozhočí. Rozhočí absolutně nevěděl, podle jakých má pravidel. Takhle se Prosím, koukal na ho, co má dělat, a upřímně. Veronice jsem absolutně nefandil. Totálně vůbec. Fandil jsem Michala. Michala předvedla úplnou tušku. Veronika předvedla druhou tušku. A byly to dvě tušky, které se takhle z sebe občas ťukaly. Bylo to strašný. Ale to, že si na konci v, eh, Michala lehla, poskládala se tam a zůstala ležet. Eh, absolutně nemělo být eh, jakože nerozhodně nebo bez, vlastně bez výsledku, bez vítěze. Ta výhra, bytí nemám rád, tak ta výhra měla jít za Veronikou. Nemělo to být bez vítěze. Jo? No contest. To nemělo být. Toto prostě mělo být Veroničino. Už jenom proto, že si tam Michala lehla a totálně to odpískala. Je jedno, že tam předtím proběhly lokte, kolena, to si vyříkali, ty lokte a kolena tam proběhly z obou dvou stran, jen tak mezi řečí, jo, ale jenom Verču napadlo si na to stěžovat. Jo? ale to, že si na konci Michala lehla aktuálně, prostě pojď mi. A já nevím, jestli to brali na body, nebo jak, jak, jak to vyhodnotili, absolutně, absolutně prostě nechápu, co se tady stalo. A bylo to diletantský od rozhočích. Diletantský od rozhočích. Za mě prostě pro, uh, pro Veroniku TKO. Tady někdo píše v chatu Michala mě vyloženě nasrala, souhlasím, bych nerad Veronika měla mít vin. Jo, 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 jako, já ji nemám rád, je mě nesympatická, je arrogantně namyšlená, namistrovaná, nemá být úplně na co ale tohle to měla mít započítanou výhru. Tohle toto, Carlos Benda versus Doláry Plzňako versus Dan Maďar a Ladislav Tyšer. Skvělý zápas. Pobavil, bylo to dobrý. E, docela mě překvapuje Carlos Benda to svojí technikou s těma hodně vysoko zdvíženýma rukama. Přesně se nekryje spodek, ale to je v pohodě. Dobrý, to je jeho věc. E, Čekal jsem to trošičku jinak. Hele, nejvíc jsem čekal, že Karlosovi dá zabrat Maďar, Dan Maďar. To se nestalo, protože nejdýl tam vydržel Ladislav Tischer, jo, v tom ringu. A um, Dan Maďar načehrál Karlosovi obočí, nějaká krev tam byla, ale víceméně jako strašně rychle to zabalil. Naopak, Ladislav Tischeru, kterého jsem to fakt nečekal, předvedl strašný mazec a strašný randál, a fakt jako dobrý, fakt dobrý borci palec nahoru, respekt proti tapekovi, který už má nějaký zkušenosti, nastoupit skoro bez zkušeností a takhle se držet. Super, za mě dobrý. No a pak přišel, takže my jsme měli, oni to taky měli udělat v obráceně, jestli jsme se bavili o tom, že Dan Maďar je damage dealer, Tisher je tank a tady dolá Ripples jako je healer, <laughs> rozumíš, jo? Tak bych to poslal právě v obráceně. První bych poslal tanka, protože ten tam vydržel fakt dlouho našťavit, natavit toho bendu, pak tam poslat uh, Dana, který by mu totálně natřískal, no a pak teoreticky by se tam prošel uh, do Lary Plzňáko, udělal kung fu kudlanku, šťouchl takhle z Karlo se do čela a ten by se tak jenom složil, jak by byl vytavený, jo? Ale okej, okay, nestalo se to. Nestalo se to, byl to každopádně krásný zápas, kde došlo i na bebíčka a podobně. A závěr do Lary Plzňáko, který prostě udělal fu, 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 pak si lehl a udělal pu. Prostě, ale, hele, ale, ale, sedí to s tím, co on říká celou dobu. Tleskal ruce a mlátil bravo, takže jako... <laughs> e, bylo dobrý od Karlose, že se nesplašil a nerozhodl se, že e, Milanu Katošovi alias Tada Dolarimu Plzňakovi alias Kudlance neukáže ten humus v té kleci a neudělal mu stvářek vakamole. Prostě ho tam tak jako něžně vzal, položil ho na zem. Pojďme spínkat drobečku. Bylo to OK, bylo to strašně dobrý. <laughs> Líbilo se mi to. A to byl fakt dobrý fight, který měl do sebe i ten cringe, i ten faktor zábavy, i nějakou techniku, i nějaký souboj. A bylo to jakože nebezpečný. Takže super, vynikající. Toto. <laughs> MMA Bernacle Open. Kotlar Security versus Datel. No, jak bych si k tomuhle vyjádřil? Úplně na poslední chvíli se domluvili, že nepojedou Bear Knuckles, ale že vezmou malý rukavice. Ve finále to bylo jedno, protože se fakt nebyli. Prostě je, jedna gilotína, druhá gilotína. Datel, nemám ho rád, ale nadrsňáka gilotinu neodklepal, i když tam chulku vypadal jako hodně marně vykroutil se z toho, přetočil to a Kotlár, jestli se má rád hodně, nebo jestli je citlivká, nebo něco, já úplně nevím, ale i hned, jakmile se dostal do gilotiny, odklepával. Datel, dobrá výhra. Co ale každopádně Kotlár řekl, končím s MMA, jestli s si sičákem, tak jsem chtěl z úplně jiný slova, to je jedno, jestli s tím tímhletím sičákem prohraju. Samozřejmě, že Kotlár nekončí, že jo, protože to sype, takže kotlár nekončí a jede dál. Eee, no na druhé straně... E, vůči tomu aktuálně, jaký řízení pro, probíhá proti Markovi Datlovi Valáškovi, tak aspoň bude na rychlejší umoření, ne? Takže OK, win-win, jasně, v pořádku. Zápas večera. Luktuma, vysoký, mladý, dlouhorukej, poměrně řekl bych, váha asi stejná, ale slabší versus Filip Grznár, Radiátor a Vifina. Do Dotek jsem toho borce neměl rád, ale na Before the Clash se Filip předvedl jako totální nářezák. Absolutně, prostě udělal si srandu ze sebe, udělal si srandu ze všeho možného, byl hrozně v klidu, tohle se mně líbilo. A Grznár menší, Hodně větší, hodně silnější, s kratšíma rucema, ale s mnohem větší praxí. A de facto Luktuma by nesměl dopustit, aby se mu Filip dostal na tělo a dopustil to. A tam ho Filip zpracoval úplně na fašírku. Nenechal ho do na autopilota, prostě si ho užil a e, proběhlo tam čelo, na který si e, Luktuma stěžoval za to dostal Grznár minus body, to čelo nemělo proběhnout, to bylo špatný. Kdyby udělal ještě jeden takovýhle přestupek, tak by to měl za e, kontumačku, ale nějakým způsobem se uhlídal, byl hodně rozdivočelej. Myslím si, že ten zápas byl dobrý, bych byl poměrně rychlej. Luktumovi do budoucna. To samé, co u Icka. Jo, to samé, jak jsme se tady bavili, ne, Uriada. To samé, jak jsme se tady bavili, Uriada. Uh, Luktumovi přeju do budoucna hodně úspěchů v tomto sportu, protože si myslím, že když se bude držet tréninku, pojede dál, bude fajtit, hele, má v sobě to charisma, že se lidem líbí, že lidi baví, má v sobě tu vybušnost, má v sobě takovou tu dravost, takže za mě by tohle toto bylo hodně OK vidět uh, nějaký velký úspěchy v sedmičce, v osmičce, v device, v kleši a podobně. Luk tu mě bavil, Filip Grznák mě bavil, já jsem tady vyloženě neměl šampiona, komu bych fandil. Neměl, neměl. Dopadlo to, dopadlo to celkově zajímavě. Já osobně musím říct, že tohle toto byl jeden z nejlepších klešů. Absolutně jeden z nejlepších klešů. Vynechám-li zápas Michaela versus Veronika. To bylo špatný, ale rozhočí si myslím, že četl pravidla někde na záchodě před zápasem a tak nějak doufal, že si je zapamatuje. Holky úplně stejně, holky ty pravidla viděli z vlaku, takže se chvilku snažili, nechci žádnou zvlakteka urazit, jo, prostě chápeme se, jak to, jak to tam běželo. Takže prostě za, za chodu se nějak řešili pravidla, tohle můžeš, tohle nemůžeš, tohle můžeš, tohle nesmíš, bylo to celý strašně zvláštní, hrozně nepříjemný a hlavně to bylo utahaný, nudný a absolutně o ničem. Absolutně o ničem ten fight byl. Nezvolili si nejlíp. Nezvolili si nejlíp. Něco divočejšího. Protože ve finále jako, hele, Michala naběhla na Veroniku, ta chluku ustupovala, takový šarky style, pak se do ní pustila a kdyby to opravdu měl rozhočí pískat, tak jak by to pískat, soudit, chápeme se, jak by to soudit měl, tak to Veronika musela vyhrát. Jo? Michala, TKO, hotovo prostě. Těším se na další, těším se na další pokračování Clash of the Stars na sedmičku, protože tady s tímhletím to nabralo úplně jiný obrátky. E, eh, byl zajímavý, a před, jako before the clash a tak dále a ještě na mediálním vážení, na, na mediálkách a na vážení, teda to bylo hodně zajímavý, hodně divoký, ale celý ten fight večer proběhl v brutálním gustu, v brutálním gustu, v totálním prostě, v totální atmosféře a absolutně mi nepřišlo, že to je něco přes 4 hodiny. Přes 4 hodiny čumění na živej přenos v de facto odpadní odvětví v odpadním odvětví fight sportu, to znamená v tom cringy, v tom, co vlastně jde tak trošku mimo fight sport. Absolutně to bylo totálně zábavný, bavilo mě to. A myslím si, že lidi tady z chatu to můžou potvrdit úplně stejně, že je to celý, že toto byl nejlíp organizovaný, nejlíp udělaný, nejlíp provedený Clash of the Stars. Absolutně top notch. Jo? Super. Jako fakt super. Ani, ani mě, co, co, jako keby dvě hodiny max, jo, přesně tak, jo, vůbec mě to fakt nepřišlo, že je to takhle zlouhý, že to trvá tak moc. Bylo to 26 fajtů, což jako prostě netrvá dvě hodiny, to je jasný, že jo. A užil jsem si to. Až teda fakt na tu Michalovou Veroniku. OK, dejte mě vy do komentářů, samozřejmě i do četu vědět, co si o tom myslíte, jak vás to bavilo, uh, jestli se těšíte na další sezónu, a tak dále. odebírat, lajkovat, sdílet. To k tomu patří samozřejmě. Díky za to předem. Přijít za náma live na Twitch, pokecat si a čeknout mi kofi za každou podporu. Budu obrovský moc rád. Pomáhá to vchodu kanálu. Mějte se krásně, užívejte si život, rozmazlujte se, buďte v pohodě, hlavně buďte zdraví. Zatím čau.